Ahoj, David, EU-runner. Tak srpnový díl seriálu Zpátky do formy. Tentokrát vás zdravím z Krkonoš. A zítra tady běžím závod Krkonošská 50. Původně jsem přemýšlel, že to tady napálím a že se pokusím běžet o nějaký slušný umístění, ale vzhledem k tomu, že vlastně za měsíc mě čekají Alpy, tak bych možná měl trošku s rozumem. Tak ještě vůbec nevím, jak to udělám, no ale do zítřka času dost. Krkonošská 50 se hodně povedla. Byl jsem 22. z nějakých 260 nebo necelých 260 účastníků a navíc hlavně jsem byl druhý ve své kategorii, takže jsem se zase po delší době postavil na bednu a to vždycky člověka nakopne a motivuje ho to do dalšího tréninku, takže to se mi povedlo. No a už loni jsem běžel Krkonošskou 50 poměrně slušně, tenkrát jsem měl čas 5:26 a byl jsem o 20 minut rychlejší než kdykoliv předtím, no ale to se mi to povedlo o dalších 20 minut ještě stáhnout dolů s časem 5:06, což už na 50 skoro s 2000 převýšení je hodně slušný. Takže to se povedlo, no a tento týden nebo tento víkend mě čeká jesenický maraton, ale rozhodl jsem se, že nepoběžím celý maraton, že si dám jenom trasu půl maratonu, abych se úplně nezničil, protože jenom přece jenom dva těžký závody hned po sobě, to nedělá moc dobrotu. Takže na půl maraton si vemu sebou kameru, poběžím spíš volněji a budu to natáčet, aby jsme z toho taky něco měli. Jesenický půlmaraton jsem běžel na pohodu, abych se moc nezničil. Natáčel jsem u toho video, takže odkaz na video vám dám někam sem a hodně jsem fotil. No a teďka mě čeká 14 dní takového volnějšího tréninku a za 14 dní poslední intenzivní závod téhle sezóny, 70 km v polských Vysokých Tatrách a k tomu nějakých, já nevím, skoro 6000 metrů převýšení, takže to bude intenzivní. A pak už vlastně běh přes Alpy. No, ale každopádně v tomhle videu jsem se chtěl ještě zmínit o svém tréninku, protože se mě hodně doptáváte na to, jak trénuju. Takže pojďme se na to podívat. Tak nejvíc času trávím běháním, to je jasný. Běhám 4x týdně, úterý, čtvrtek, sobota a neděle. Původně jsem to chtěl ještě navýšit, ale zjistil jsem, že 4x týdně je pro mě prostě optimální. V úterky a čtvrtky, to znamená v ty všední dny běhám míň, tak nějakých 5 až 10 km, nesnažím se to moc hrotit. No a potom o víkendu se to snažím navýšit, dohromady týdně to není víc jak 50-60 km. A i když je to daleko méně než loni třeba, tak jsem zjistil, že mi to stačí a že vlastně s touhle tréninkovou zátěží mám lepší výsledky, než jsem měl loni, takže to nebudu nějak navyšovat. No a kromě toho 2x týdně posiluju, pondělky a pátky, s tím, že v pondělí mám většinou nohy, záda, co ještě, nohy, záda, triceps a břicho a v pátky mívám vrchní část těla, to znamená prsa, bicepsy a ramena a zase břicho. Břicho cvičím vždycky. No a kromě toho mám ještě jednou týdně nějakou kompenzační aktivitu, takže kolo, nebo lezení, nebo v zimě běžky, prostě něco, kde se budu hýbat jinak než při tom běhání, aby si to tělo odpočinulo, ale aby zároveň trénovalo. No a potom ještě, co se týče nějakého protažení a takových věcí, tak 2x týdně se snažím cvičit jogu. Většinou to vychází na středu a neděli, ale není to vždycky. Jo. Nedávám to úplně vždycky. Občas se mi to povede jenom jednou týdně, občas úplně to v celém týdnu vynechám. Ale snažím se prostě, pokud to jde, tak se snažím 2x týdně dělat jogu. A to je vlastně celý můj trénink. A zjistil jsem, že s tímhletím tréninkem já jsem na tom daleko líp, než jsem býval kdykoliv předtím. A ještě krátký reklamní okýnko. Někteří z vás možná vědí, že jsem sportovní psycholog, ale každopádně, kdybyste někdy potřebovali pomoc s hlavou při sportu, a nemusí to být jenom běhání. Mám spoustu klientů, cyklistů, kulturistů, střelců, biatlonistů, judistů a prostě ze všech oblastí sportu, tak se na mě neváhejte obrátit. Adresa je davidkuneš.cz, tam najdete všechno důležitý a rád vám se všem pomůžu, rád vám pomůžu posunout se někam vejít zase se sportem. Závod v Polských Tatrách se povedl, já jsem si na sebe trošku upletl bič, protože ještě den předtím jsem šel s rodinou na 20-kilometrový výlet po horách, lezli jsme po žebřících, po řetězech, no bylo to celkem náročné, takže když jsem druhý den pak nastupoval do závodu, tak mě ještě bolely nohy. No, ale nějak jsem to zvládl a každopádně jsem si tím ověřil, že vlastně zvládnu vícedenní pohyb v horách nebo ve vysokých horách, takže myslím si, že jsem na přechod Alp připravený. Za 14 dní startu 9. září, takže držte mi palce, mějte se fajn, za srpen už je to všechno, díky za sledování, jestli se vám videa líbí, nezapomeňte dát lajka, odebírat můj kanál a uvidíme se až po Alpách, takže zatím, ahoj!